Krásný večer, dovolte mi, abych vás přivítala na velice významné akci města Chodova a tím je reprezentativní ples města. K tanci a poslechu bude hrát taneční orchestr pod vedením Miroslava Novotného. Jako hosté vystoupí Monika Absolonová a žáci taneční skupiny Best pod vedením manželů Zíkových z Karlových Varů. Celý večerem nás bude provázet Aleš Cibulka, který je rodilým Chodovákem a všemi určitě dobře známý a město Chodov reprezentuje v České televizi. Přeju všem příjemnou zábavu. Vidím, že jste navštívili náš Tropical Bar, jak se vám líbí? Bezvadný. Co jste si dali dobrého? Nějaká tequila, já nevím. Tequila Sunrise má a já mám piña coládu. A co vám tady ještě chybí, co byste tady ještě přivítali? No tak už jsme spokojení úplně. Bezvadný, tak jo, děkuju moc krát, přeju hezkou zábavu. Děkujeme. Jak se vám líbí v našem tropickém baru? Výborně, líbí. Co jste si dali dobrého? Mně ne, protože tady je moc teplo. Já bych chtěl trošku ledovou nějakou tříště takový, ale nepomáhá to. Bohužel. A co vám tady ještě chybí, co byste tady ještě ráda přivítala? Ježiš. Sex na pláži.
Je to teda pravda, ale to má kolega tady pravdu, sex on the beach jako bez triptéra, to opravdu není ono. Děkuji, přeju příjemnou zábavu. Jak se vám líbí v našem Tropical Baru? Super. Máte tu pěkný teplo, je tu docela zima, ale jinak to je fajn. Co jste si dali dobrého? My jsme měli sex on the beach a teďka si dáme summer day. Já měla i piña coladu. Co vám tady ještě schází k dotvoření té dokonalé atmosféry? Ne, fakt asi jenom to teplo, jinak super. Jinak paráda. To děkuju moc krát, přeju příjemnou zábavu. Jak se vám líbí v našem tropickém baru? No úplně nádherný, krásný. Krásná myšlenka. Co jste si dali, dámy, dobrého? Já jsem si dala nealkoholický nápoj, protože jsem řidič. To je Cuba Libre. A co by vám tady ještě, co vám tady ještě schází, co byste tady ještě přivítali? Nic. Nádherný, dokonalý. Děkuju moc krát, přeju příjemnou zábavu. Dnes chci si udělat, kdy půjdeš tam.